Přátelé, my doufáme, že jste si tu předcházející hodinku užili aspoň tak jako my. Děkujeme vám za pozornost, děkujeme JazzFestu Brno za to, že nás pozval, děkujeme České televizi Brno za to, že je tak kreativní, že se o nás tak hezky starali. Na klávesi vám dneska hrál Honza Steinsdörfer. Na baskytaru a keybase vám hrál Honza Jakubec. A na bicí Filip Ernst. Já jsem Ondra Pivec, naše kapela se jmenuje Greatest Hits 4000 a my doufáme, že příště se s vámi uvidíme naživo. Díky moc a naschledanou.